kterou je Anička Zemanová Venus, reprezentující JK Liberta, a připraví se Jiřínka Losová a Bára Bronstrada. Čau. A na chodbišti máme Kristýnku Losovou, Skoní Lesí, je to stárová kolegyně předchůdnictvě. A připraví se poslední pěsta předtí, dvojí se Bára Vlaštánová Luša, děkujeme za pozdrav. Kristýnka Losová, Skoníku Lesí. Thank you.
Balasová, Lesík, Smarty na váhání, na Vladě Hlavě, na Příkladu a to je všechno.